Dobrý den, dámy a pánové, nacházíme se v sídle firmy Kobinox ve Stuttgartu v Německu a podíváme se trošku detailněji na tento krásný grill, kompletně v nerezové oceli, s bočním hořákem, s odkládacími prostory. Je to prostě ideální grill za dobrý peníze, pro začínající grillování, pokud nevíte, jestli budete chtít velký, malý grill, tohle je taková ideální střední volba. Dlouhá výdrž, životnost, déšť mu nevadí, na klasickou bombu. Je to prostě takový multifunkční stroj do domácnosti. Grill je vybaven bočním hořákem. Vidíme krásný litinový hořák. Když otevřeme prostor pro grillování, vidíme ještě zde teploměr. To je bomba věc. Otevírám. Obrovský prostor pro grillování, ale hlavně dvouplášťové provedení, to znamená, není tam jenom jeden plech, ale jsou tam dva plechy, to znamená, nezahřívá se to tolik. Když si jedeme níž, vidíme prostor pro odkládání opečeného masa, aby jsme ho udržovali neustále teplé, můžeme tam ohřívat pečivo, prostě cokoliv. Vidíme zde hlavní prostor pro grilování, můžeme si vybrat, zda zvolíme nerezovou variantu, nebo si dokoupíme litinovou mřížku. Je to na nás, můžeme si dokoupit opravdu, co chceme. A nechybí ani krásná otočná jehlice pro opíkání kuřete, kýty, prostě to, co potřebujeme otáčet. Samozřejmě nechybí k tomu ani motor, který umístíme v těchto místech, dáme do zásuvky a automaticky se nám to otáčí klidně celý den bez našeho zásahu. V zadní části grilu najdeme odkapávací tác pro masnotu a tuk. Grill je vybaven krásnými leštěnými ovladači, vidíme, každý hořák je zvlášť, a když se podíváme, tak zase poslouchejte. Cvaknutí, to znamená mechanický zážeh jiskry, pak už nastavujeme jenom teplotu. Bomba věc, neřešíme baterky, nic, funguje to i bez elektriky. Když si jdeme níž, celoleštěné, krásné, dvouplášťové dvířka s krásnými madly. Jo. To je prostě, to je bomba. I ten vnitřek, leštěná nerez, to prostě o kula hodí. My jako Namir jsme si vybrali společnost Kobinox a stali jsme se jejími výhradními a exkluzivními partnery pro Českou republiku. Tyto grily a v podobné kvalitě lepší grily v České republice neseženete. Za dobré peníze dostanete německou preciznost, přesnost a kvalitní nerezovou ocel. Proto určitě doporučuji stavit se k nám na prodejnu, kde si grily můžete prohlídnout a určitě si nějaký vyberete a budete překvapeni, za jakou cenu se dají sehnat.